Milí štíři, říjen vás může trošku zastavit. Možná tu něco nebo někdo potřebuje přenastavit navigaci a upřesnit směr v některých záležitostech. Něco se tu v září změnilo, i kdyby to byl jen váš vlastní pohled na věc. Obrodu bude potřebovat zejména oblast rodiny nebo citového naplnění, možná domova jako takového. Pokud tady něco nefunguje, rozhodně se nerozpakujte šlápnout na krk tomu, kdo za to může nebo co za to může. Energie budete mít na rozdávání, i když někdy tím pravým motorem pro všechny ty změny může být pocit uvíznutí, které vám už leze krkem, nebo strach z neúspěchu či selhání. Čili ta motivace tam nemusí být vždycky úplně pozitivní. Ale v tuhle chvíli to nevadí, ačkoliv pod tím vším vřením a akcí rozhodností mohou být štíří myšlenky, pocity falešného uvíznutí v negativních prognózách, což pokud příliš necháte ovládat svůj život, může vyústit v některá špatná rozhodnutí či špatné načasování. Takže vždycky se tak trošku podívejte na povrch, jestli jste motivováni strachem anebo zdravým naštváním. Vždycky, když budete mít chuť něco v říjnu přenastavit, změnit plány, vezměte si ještě čas na rozmyšlenou. Ještě se nad tím vším zamyslete. Je to spíše čas vidění toho, jaké věci jsou, co vám vadí, co by se teoreticky mohlo stát adeptem na výměnu nebo reorganizaci, ale nikoli na nějaké velké změny. Ty tady přichází až s dalšími týdny. Nyní je důležitá ta křižovatka a mám pocit pohled do nitra vlastního já, s kým nebo s čím chcete dál sdílet život. Pokud se tu něco nedaří, bude to velmi znát a pokud jsou tu ty tužby silnější než realita, může se veškerá pozornost nasměrovat na to, abyste právě takovou budoucnost vůbec mohli plánovat a uvolnili si k ní prostor. Takže i zdánlivě nedosažitelné určitě nepohřebívejte a spíš si proderte cestičku k tomu, abyste mohli vůbec začít takhle úspěšně uvažovat. Tak hezký říjen.